Čau lidi, vítejte u dalšího videa a tohle je třetí část z vánoční kampaně, kterou točím pro Vivantis, nebo do který jsem se zapojila s Vivantisem. A tentokrát to bude povídací video. Už máme za sebou balení dárků, máme za sebou giveaway. Mimochodem, odkaz na tu giveaway, kdybyste se chtěli ještě zapojit, nevím, jestli to je ještě možný, ale tak určitě budete mít tady. No a třetí část, jak už jsem zmiňovala minule, je moje odpověď na otázku, jaký je můj nezapomenutelný dárek. Takže dneska to bude kecací video. Tohle video nebude dlouhý, ale chci se s váma o to podělit, protože když dostanete něco, co jsem dostala já ke svým 20. narozeninám, tak to vás prostě dostane. Já už jsem o tom na tomhle kanále mluvila, ale teď je vás tady zase o něco víc. Když jsem se o téhle kampani bavila se svým Ondrou, tak jsem mu říkala, že vlastně nevím, o čem budu mluvit, nebo o čem bych měla mluvit. A hned vlastně, jak jsem to dořekla, tak mi bylo jasný, že musím mluvit přece o tomhle, protože tohle se lidem jen tak prostě nestává. Já jsem ke svým 20. narozeninám, to byl poslední rok, kdy já jsem slavila nějak svoje narozeniny a dělala jsem oslavu narozenin pro svoje kamarády a pro svoje rodiče. Je nenapadlo, respektive jednu konkrétní v té době moji velmi dobrou kamarádku nenapadlo nic lepšího, než si zahrát na mě. Takže se tady sednou před kameru, před tuhletu komodu, seděli vlastně tady všichni na tomhletom místě. A přáli mi k narozeninám. A říkali věci o mně a tak. A bylo to hrozně hezký. Já se strašně omlouvám, že jako mě to dojímá, že tady dělám takovýhle scény před kamerou. Na to video se můžete podívat, já jsem ho totiž chvíli po tom, co jsem ho od nich dostala, nahrála na YouTube, takže odkaz budete mít opět někde tady. A z té oslavy mých 20. narozenin jsem dokonce točila vlog, takže ho taky na mém kanále samozřejmě najdete. Co na tomhle videu asi bylo nejhezčí a nejúžasnější, že tam nebyly jenom lidi jako moje kamarádi, ale byly tam i moje rodiče. To, co tam říkali, bylo neuvěřitelné a já jim za to hrozně děkuju. Každopádně, nechci vás tady prudit věcma, které se dějí uvnitř naší party, nebo spíš bandy, jak my tomu rádi říkáme. Je to dost složitý, lidi dospívají, měnějí se. Respektive oni se neměnějí, jenom vy prostě po těch 10 až 12 letech, co je znáte, tak je začínáte trošku víc poznávat a začínáte si tím, jak dospíváte i vy, uvědomovat určitý věci. O tom se ale můžeme bavit v nějakém jiném videu. No a o tom tohle video vlastně je. O tom, že na to, co pro mě tyhle ty lidi udělali, nikdy v životě nezapomenu. A jsem ráda, že na to mám nějakou takovouhle vzpomínku, jako je právě tohle video. Protože to asi jen tak nikdo říct nemůže. A kdybych nezačala natáčet na tuhle tu hloupou síť a neudělala bych to, tak bych vlastně asi nikdy nic takového neměla. Takže za to vlastně všechno může YouTube, že mám nějakou takovouhle vzpomínku. Tímhle se loučím z Vivantisí kampaní, omlouvám se, že tohle video bylo tak strašně jako usrkaný a takový jako dusivý a tak, ale je to citlivý téma. No nic, necháme to už být, už to dál nebudu okecávat, těším se na vaše komentáře, jsem zvědavá, co mi do nich napíšete. Budu ráda, když nějak zareagujete na to, co jsem vám tady teďkon odprezentovala, samozřejmě vaše názory mě zajímají, proto tohle video točím. A mně už nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit. Takže se mějte krásně, skládejte básně, skládejte mě básně, posílejte mě, vy víte kam. A uvidíme se příště. Mám vás strašně ráda a čau!